Po roce? Já si myslím, že se toho hodně změnilo, jako vnitřně i v tom životě, v realitě. A myslím si, že ty témata, co mě doprovázejí, tak jsou hodně spojený s tancem, s pohybem stále, neustále a s takovou sebepéčí a i co se týče náhledu vlastně, jak vlastně mě to okolí, nebo spíš takhle, jak se ti přátelé nebo ti dlouhodobí lidé, se kterými jsem se jako znala a vůbec i u nás na oddělení v zaměstnání na novorozeneckým, tak jak vlastně pracuju s těmi hejty a s tím, že třeba ti lidé mě nepřijímají takovou, jaká jsem, nebo mě třeba nevidí v tom světle, ve kterém bych chtěla, tak to si myslím, že byla velká výzva poslední rok. A ještě to stále pokračuje. Já si pamatuju, že minule v tom našem prvním rozhovoru, že jsme vlastně jakoby mluvili o tom, o té tvé jakoby vnitřní a duchovní cestě a jak se to někdy prostě setkává s tou cestou těch lidí, kteří prostě tou cestou zrovna teď nejdou. A to přijímání. Já si pamatuju, že jsme mluvili o tom, jaký je to být jiný a vlastně srážet se s tou realitou, když my se lišíme od té většiny a jak to vypadá. A, tak jak je to, jak to teď máš, jak to ty máš práce? Protože my jsme taky mluvili o tvém projektu Otisk křídel, což bylo o té perinatální ztrátě, která měla být, vlastně ten dokumentární film měl být zveřejněný v minulé léto, že jo? On je teďka zveřejněný, On je. akorát v online verzi a vlastně na filmové verzi stále pracujeme, protože tam se jako pořád vyvíjí různý témata, ale a vyvíjí se to jako ve mně hodně, takže dávám tomu ten prostor, protože ze začátku jsem si říkala, že tlačila jsem na sebe a ještě to není hotový, nebo jakýkoliv proces, jakýkoliv projekt. Ale vlastně jsem si pak zpětně řekla, že to tak bylo dobře, že je to nějaký růst, nějaký rozvoj toho tématu. A nechat to tak jako vedle sebe uzrát, tak to se tak hodně uvědomuju, že je to vlastně potom mnohem hodnotnější proces nebo výsledek toho, než když bych na sebe tlačila v jakýmkoliv projektu, což ve mně i uzrává takový velký projekt právě propojení tance, pohybu, ženství, sebepéče. Takže když se vrátím k dokumentu o perinatální ztrátě, tak tam je to ještě v procesu, ale samozřejmě se dá zhlédnout online verze, úplně ta prvotní. Takže A potom tady zase. dáme link. Jo. Ale jako je s tím projektem, já tam vidím tu sebepéči, o který se zmiňuješ, protože jako takovéhle projekty velké bývají dlouhodobé a mají svoje vlastní načasování. Vlastně jsme tam my, ty lidi, kteří ten projekt jako na něm pracuji a pak je ten projekt sám jako oddělená bytost nebo taková, jak bych to řekla, systém, který má taky svoje načasování. Takže my můžeme tlačit, jak chceme, ale pokud ten projekt sám má svoje vlastní, já to vidím na knížkách, na kterých pracuju. Vlastně vždycky máme jako nějaký termín anebo nějaké termíny a nějakou představu, kdy to půjde ven a v jaké formě. A ono se to úplně jako samo nastaví a je jedno, jakým je máme představy. Ale pak je zajímavé, jak říkáš to, že se člověk vlastně musí podívat sám na sebe a na to, jaký jsou jeho představy, jaký jsou jeho nastavení a kde se o sebe potřebuje starat na tu dlouhou trať. Hele, já vím, že je to pro tebe hodně aktivní téma, ta sebeláska a sebepéče. Tak jak to všechno,
Jak to k tobě přišlo, tohleto téma, a co s ním vlastně jakoby děláš, nebo jak to tebou hýbe? Téma sebelásky a sebepéče, tak to je pro mě obrovský téma v tom, že se dá uchopit z různých stran, pohledů a pořád se tam něco vyvíjí a rozvíjí. Ale jak to ke mně přišlo, tak to bylo právě hodně na základě toho okolí, druhých lidí. Protože když se to tak vezmu zpětně, tak před těma pár lety nebo i před rokem, tak já sama sebe vidím úplně v jiných očích, že vidím tam to podceňování sama sebe a to, že jsem jednala na základě právě toho zavděčování se, aby byli ti druzí spokojení. Ale já to mám v sobě. Ta esence je pořád jako ve mně, ale už vlastně z jiného pojetí, z jiného postoje. A je tam vlastně si uvědomuju to, že ono se řekne, přijmi sama sebe a měj k sobě úctu a respekt a važ si sama sebe. Ale to, že to je zatím v hlavě, v těch myšlenkách, tak to tolik neprocítím. Ale já, jak jsem hodně přes to tělo, přes fyzično, tak to moje tělo beru, reakce těla a různé tady odpovědi těla, tak to beru úplně jako za stěžejní takovou oporu. A vlastně vnímám hodně pocity v tom těle. Jestli to se mnou ladí nebo neladí ta myšlenka. Jenom vlastně si říct jako, nebo zeptat se sama sebe, jestli právě teď a tady, vlastně bez nějakých okolností, bez nějakých lidí kolem sebe, tak jestli vy nebo v té čistotě. A vlastně vnímám ten pocit v těle a to mě dává tu obrovskou odpověď, protože jak je to třeba s afirmacemi, můžu si každý ráno říct zrcadle, jsem krásná, úžasná, ale vlastně, když to nedojde do toho těla, tak mně je to vlastně k ničemu. Tam není ten Jasně. prožitek. A častokrát jsme jako lidé, si myslím, hodně spoustu času jenom v hlavě, v myšlenkách, ale to tělo může být jako krásný nástroj a krásná opora v tom, že nám může dát jako úžasné odpovědi a vlastně ty pravdivé odpovědi, jak to vnímáme my. Takže tohle téma ke mně přišlo hodně skrze ty druhý, skrze to, jaký nepochopení, nepřijmutí, i hodně zklamání od druhých lidí. A právě tím mě to dalo ten prostor na těchto lidech vyrůst. A vlastně znovu a znovu si to připomínat, protože vím, že je to o tom připomínání, o tom tréninku, o tom kultivování sebe sama. A nebude to, že si koupím kurz sebeláska nebo kurz sebepřijetí a za měsíc už mě to jako vydrží, ale pořád se to ve mně mění. A hlavně to beru jako hru, jako je tam jako živost a hravost. Kdybych to brala úplně vážně, tak vlastně se tam vytratí ta radost. Jo, Takže ale to se mi líbí, to bych jako ráda ještě tady zvýraznila nebo zdůraznila, že jako za prvé, jo, ten kurz je dobrý, protože ti dá nějaký základy, ale jak říkáš ty, pak to musíš kultivovat a praktikovat v denní praxi. Protože pokud to zůstane na úrovni hlavy, tak to není realita toho těla, toho života, že jo? Protože pak je tam ten vnitřní konflikt, kdy tělo se cítí úplně jinak a hlava mu stále opakuje něco a to tělo ví, že to tak prostě není. A vlastně, jo, je to ta praxe té sebelásky. Hele, co je
Ono se o sebelásce a sebepéči hodně mluví. Ale zdá se, že vlastně spousta lidí ani jako pořádně neví, co to je, protože jako ty základy jsou, že dobře jíš, dobře spíš a jako staráš se o to. Ale to jsou základy, to by nemělo být něco jako extra, ale to by mělo být základy. Co je teda pro tebe, nebo jak ty vnímáš sebelásku a sebepéči? Když půjdu k podstatě sebepéče, tímto tématem začnu, tak mě tam vyvstává to téma právě, protože žijeme každodenní život, který obnáší jako povinnosti, starosti a těch věcí, co musím a měla bych a tak. A můžu do toho vstupovat limitující přesvědčení, různé programy z dětství a tak. Ale to, co mě tam vede k té sebepéči, tak je to, že vlastně jít krůček po krůčku a vždycky si říkat, jaký mám pocit ze sebe sama. A nemusí to být, když vezmu třeba stupnici spokojenosti od jedničky do desítky, tak nemusím se každý den cítit na desítce nebo na osmičce, ale jenom to, že jsem dost, že je to jako dost pro mě klidně i na pětce být spokojená, tak to už je jako úspěch. A vlastně i přesto, že se tak necítím, tak znovu si to připomínat, to, že se můžu rozhodnout pro to, že budu ve své síle. A i když ta síla třeba není, tak i přesto se tomu můžu otevřít. I tak to tam může jako přijít. Když jsem měla zajímavý prožitek právě ohledně rolí. A prožila jsem si, to byly spíš takové konstelační náhledy. A dávala jsem si tam různé role. A tak, jak se říká, jsme v roli dcery, v roli matky, v roli partnerky a tak dále. Ale my si vlastně můžeme neustále z těch rolí vystupovat. Že vlastně například v tom běžném každodenním životě, tak si řeknu, no tak bych měla každý den vařit, měla bych udělat nějaké jídlo, Všechny by měla bych, ano. protože jsem ta žena a prostě se to tak musí a mělo by se to tak. Ale vlastně vystoupit si z té role, že já to jako nemusím dělat. Já se s tím neidentifikuju, to nejsem já. A kdykoliv můžu tady tu roli opustit, tak to mě dává obrovskou svobodu v tomto. Takže já, když jsem si tam nastavovala různé role, které jsou pro mě jako aktuální a takový silnější, a teďka jsem udělala ten moment a teď z toho vystupuju, tak i to, že si to řeknu nahlas, a projde to tím tělem, tak už to mě vlastně dává tu svobodu v tom výběru. A byl tam i takový zajímavý moment, když jsem si právě nahlas řekla, že je to jenom pouze moje role, ale já jsem tady a teď, v té čistotě, v tom bytí, jenom vlastně bez nějakých nálepek, bez rolí. A to jsem prostě já. A pak vlastně přicházely otázky. A kdo jsem teda? Kdo je Vlastně, kdo Karolán? jsem? Já vlastně Kdo je nevím, kdo Karolína? jsem. A nikdo to Jasně. ani nemusí vědět. A ani to třeba já nepotřebuji vědět, kdo jsem. Ale jenom vlastně dotazovat se sebe sama. Takže ta síla v tom, že můžu kdykoliv z jakékoliv role vystoupit, tak to je úžasná svoboda, no. A jak jsme mluvili i o té svobodě, tak pro mě je to jako obrovská hodnota.
Hele, tak jaký to teda bylo, jestli ti to nevadí se o tom ještě trošku pozdílet, jaký byl ten proces, jak jsi ho zažívala zevnitř, jak na to reagovalo to tělo. Víš, když vlastně to je úžasná technika, co tady sdílíš, a vlastně je velice jednoduchá, ale je to velká jakoby transformace nebo změna. Protože jsme v těch rolích, když dojdeme do toho bodu, kdy jsme v těch rolích sevření, tak je tam nějaká reakce toho těla, náš systém nám dává určité signály. A teď je otázkou, jestli my je známe, jestli známe sebe, svůj systém, svoje tělo, a jestli ty signály zachytíme nebo ne, jestli jsme v té hlavě a jsme disembodied, že jo, jakoby odpojené od toho těla. A když je zachytíme a vlastně si uvědomíme teď a tady, co se děje, tak jak říkáš, můžeme z té klece nebo z toho omezení vystoupit. A v tu chvíli, kdy uděláme to rozhodnutí, tak se něco změní v tom systému, v tom těle. A to tělo najednou nám posílá jiné signály, cítíme se jinak. Tak jestli ti nevadí třeba sdílet, o tomhle procesu, jaký to bylo, co se tam vlastně měnilo, o čem to bylo. Jo, klidně ráda. Děkuju. A o tom prožitku těla, tak tím, jak jsme pracovali ve skupině, tak a vlastně jsme neznali pozadí té ženy, jak jsme se neznali, ale byla tam ta energie, že jsme byli na sebe naladění a vlastně ta skupina to skupinový naladění k tomu vede. Tak když jsem si nastavovala u každé ženy vlastně tu roli, tak ona to vlastně i se mnou prožívala, ona to i sama v sobě prožívala. A tím, že jsme si zavřeli oči vlastně a v každé roli jsme si necítili ten pocit, jaký to je. A abych mluvila za sebe, tak vlastně, když mě ty ženy říkaly, jak se cítí v té roli, tak já jsem to nechala jenom sama na sebe působit. Jenom jsem to vlastně jako přijímala, ale dala jsem si tam i roli vnitřní oběti, nebo oběti, vlastně vnitřní oběti druhých. Jak jsem právě říkala, že na základě jak se mě to teďka oddělují ty lidi od sebe i ti dlouholetí a poznávám nějakou určitou manipulaci, toxicitu, ať už více nebo méně, tak právě mě tam vyvstalo to téma vnitřní oběti. A vlastně to probíhalo ve mně tak, že ta žena, která znázorňovala tuhle roli, tak tam byla jako obrovská emoční reakce. A ta reakce byla právě to ztuhnutí, strnulost. A přesně ta moje reakce nervového systému, když to jsem si vědoma, že když je nějaká taková náročná situace, vlastně od druhých lidí nějaká zrada nebo zklamání, tak já jdu do toho ustrnutí, právě do té nehybnosti. A ta žena, která znázorňovala tuhle mou roli, tak vlastně úplně jako nemohla ani mluvit v podstatě, jenom se tak jako vnitřně třásla. A já jsem si v tu chvíli, kdy se měla za ní přijít a říct jí, že ty jsi jenom moje role oběti, to nejsem já, opravdu nahlas a důrazně, tak jsem se právě přistihla u toho, jak tam jdu já v té svojí síle, ve které jsem tady a teď, jako ta dospělá Caroline, a přišla k tomu vnitřnímu dítěti, k té malé Karolínce. Úplně mi to tam naskočil obraz. A jak jsem právě k ní přišla, tak jako kdybych chtěla sama sebe zachránit a vytáhnout tu malou Karolínku z toho slzavého údolí, z té jámy utrpení. A tam to bylo jako velmi silný, ale pak mě to zavedlo do toho pocitu, do té přílišné empatie, do takové té nezdravé empatie. A už mě tam naskakovaly ty lidi,
který jsem měla tendenci jako zachraňovat a vytahovat z té jámy slzavého údolí a toho, že oni jsou v té vnitřní oběti a že já mám zachraňovat. Takže a tam jsem, když jsem se u toho přistihla, tak jsem okamžitě řekla nahlas a důrazně, vystupuji z této role a hodně tam pomohlo i to, že jsem vytřepávala tělem a vlastně třásla se, snažila jsem se dostat z toho vlastně procesu jak hlasem, tak i tím pohybem, tím vytřepáváním. A tam vlastně jsem cítila takový nárůst energie a toho, jako kdyby ze mě něco odpadlo. Že fakt to bylo intenzivní a nerada bych to nazývala jako nějaká transformace. Prostě zjednodušit si to na to, že vlastně přiblížit se tomu, aby to nebylo pro toho vlastně běžného člověka, nebo který vlastně třeba nemá rád takové to pojmenování jako duchovní cesta, transformace, ale aby to bylo otevřené i druhým lidem právě v té jednoduchosti. A to mě přijde klíčový, když nějaké ženy nebo lidé sami se sebou pracují, tak aby se k tomu vlastně přiblížili, tak se to vlastně zjednodušovat ty věci. A i ohledně sebepéče a i ohledně toho tématu rolí, tak vlastně bejt nohama na zemi a zároveň bejt otevřená směrem vzhůru. A tady to propojení polarit, tak to mě hodně pomáhá, no, protože jako byla jsem v té minulosti spíš jako otevřená vzhůru víc a ne moc pevně nohama na zemi. A taky teďka zajímavý to jako pozorovat sama na sobě, kde se nacházím, kde to jako cítím, že mě to vede. Hele, to mi připomíná, protože vlastně minule jsme mluvili o kořenech a křídlech, že jo? Ano. Že vlastně, jak to popisuješ, tak to byly ty křídla a teď to je to vrůstání těch kořenů. Jo, jako to je to prakticky jako tak fajn, osahala jsem si ty křídla, teď vím, jaké je to létat, jaké je to tam, jakoby v tom prostoru a teď vím, teď se učím a praktikuju, jak to zakořenit do každodenního dne, aby mi to pomáhalo. Že vlastně jako to, o čem mluvíš, to je úplně úžasný, protože to je ten moment, kdy máš ten vhled a kdy máš ten zážitek a najednou jako něco doklikne a říká, aha, o tomhle to je. Jo, jako teď jsem to zažila, jak jsem to procítila v těle, tak teď to chápu víc, že to nechápu jenom tady, že to dosedlo i sem. A teď je to o tom, jak jsi říkala na začátku, o té kultivaci a o té praxi toho vnášet to do každodenních situací, protože to není jednoduchý. I když teď víš, o čem to je a něco se v tobě změnilo, tak je to teď vlastně jakoby to ukotvování v tom každodenním životě toho, že víš, jako o čem to je, jako fajn oběť a zachraňování a takhle se to cítí v těle, ale teď ještě v některých situacích je to jednodušší, protože máš víc prostoru, máš víc času, ale pak jsou situace, třeba bych si dokázala představit, že v práci budou takové situace, kdy je toho jo, a to jsou ty časy nebo ten prostor, kdy je to těžší jakoby praktikovat. Tak jaké je to teď to zakotvování v té každodennosti? Vlastně, co mě pomáhá, tak jak jsem mluvila o jednoduchosti, tak vracet se k tomu, že mám tady a teď k dispozici svůj dech, svoji pozornost a svoje rozhodnutí, že se můžu soustředit jenom na jednu oblast ve svém životě. Ale jako klíčový, tak bych řekla, to, co máme k dispozici neustále, tak to je ten dech, pozornost a svoje tělo. Tyto tři klíčové body, které můžeme použít tady a teď. A může to
Může to být právě o tom, že jenom se zaměřím právě na jednu oblast. Protože jak jsme vlastně fokus nebo fokusovaný a lítáme tou pozorností do různých míst a hodně z toho vnějšího světa, tak nás láká aby to bylo rychlý a účinný a hnedka, tak tady tohle vracení se k sobě, ke svýmu dechu a pozornosti a ke svýmu tělu, tak to mně přijde jako moc fajn. A třeba na lekcích jogy právě, vždycky jsem si říkala, že musí to být ideální místo, ideální prostor, ideální podmínky a ideální lidi. Ta hlava. Ona pořád Ano, míří k té komplexnosti a ideálu. ano. Tak to, když máme na závěr relaxaci, relaxační chvilku na závěr, tak když tam jsou nějaké okolní zvuky, tak to může být i ten prostor pro to, vlastně já bych chtěla v tom ideálním světě, že si lehnu na tu jogovou podložku, zavřu si oči a teďka mě nic nebude vyrušovat. Absolutně nic, bude ticho, já se budu moct soustředit, ale vlastně můžou tam být rušivý elementy, ale to, co mě pomáhá, tak to, že se je to nějaký odrazový můstek, nějaký bod, od kterého se odrazím zpátky vlastně ke svýmu dechu. A jenom to, že budu třeba soustředit veškerou pozornost na špičku nosu, a nebo budu vnímat, jak mě při nádechu mě bude proudit studený vzduch a při výdechu teplý vzduch, tak to je právě ta tělesnost, to je ten dech. Jak to popisuješ, tak už se na to Zkoušíš. napojuju. Je to kotva, jo? Je to připomínka. Ale to mi, jak se popisoval o té ideální jako jogový podložce, ideální prostor a ticho. A teď jsem si říkala, hele, to je úplně perfektní, jako jak to ta hlava, jak to popisuje, jak si to dokáže představit, jak by to chtěla. Ale pak je tam ta Caroline, která prostě je na té jipce. Jo, a teď jako v té nemocnici tenhle ten ideál prostě neexistuje, protože tam se pořád pravděpodobně něco děje, obzvláště jako v takové ty dny, kdy opravdu je to hutný, jak jsem si říkala, tak to nemůže být dál, než ten prostor a klid té jogové podložky. Tak jak to vypadá, když je ten den takovýhle hustý, teď se tam toho děje hodně a třeba je tam i jako emergency nebo něco, tak co uděláš prvního, když se potřebuješ? To první, co mě napadne, tak to je to vlastně všímat si toho, co dělám, nebo jak komunikuju. Nejedna toho autopilota, ale vlastně mít tu pozornost na jednu věc, na jednu oblast. A tady právě to, jak je tam výrazná vlastnost toho, že nevíme, co přijde, všechno může se to děťátko, jeho zdravotní stav změnit z minuty na minutu a cokoliv může přijít vlastně z okolí. A i ta spolupráce mezi námi jako kolegyněmi, i ta komunikace, tak to je hodně klíčový, protože vnímám právě rozdíl mezi tou obyčejnou komunikací a mezi tou vnímavou komunikací. A vlastně, protože každý z nás tak jede si v nějaké své bublině, v nějakým prostoru svýho stylu komunikace. A to, abychom se jako domluvili, tak to taky potřebuje tu pozornost a tu vnímavost k druhému. A teďka si hodně všímám právě u druhých lidí, když tak pozoruju, jsem takovým tichým pozorovatelem, jak vlastně spolu komunikují. Jestli opravdu je to ta vnímavá komunikace, že ten druhý fakt plně naslouchá a ne, že si tam už skládá to, co řekne po tom druhém člověku, ale že opravdu vnímá a reaguje
reaguje na toho druhýho. A tady mi to přijde v těch urgentních situacích a v těch neočekávaných situacích tak hodně klíčový, protože jinak by jinak bychom jako tým moc nefungovali. Takže je tam hodně té plné přítomnosti a té plné pozornosti a vnímavé komunikace. Takže to je to, co mě pomáhá mezi kolegyněmi, takhle ohledně spolupráce. A když si vezmu sama sebe, tak to, co mě pomáhá, právě to naladění. Snažím se každý ráno jako naladit se na ten pocit toho, jak chci ten den zvládnout, jak ho chci povýšit na zase vyšší úroveň energie, jak chci být plně v tom dnu. Tak vlastně tento pocit si připomínat neustále během dne. Ale Karolán, jak ty mluvíš, tak mě to hodně moc připomíná, jako vrací mě to zpátky k mojí kariéře, když jsem pracovala pro policii tady v Británii. A vlastně to jsou, ty naše profese v tomhle jsou si hodně podobné, protože my nikdy nevíme. Za prvé je to jako vysoká intenzita, že člověk opravdu jako musí být přítomný a když na autopilota nemůže jet a kdyby jel na autopilota, tak je to docela nebezpečné z určitého ohledu. Máš tam obrovskou zodpovědnost za životy, a vlastně je to jako hodně intenzivní a dokáže to být stresující, ale říkáš, musíš pracovat jako tým s ostatními lidmi a každý je jiný a každý to má trošku jinak. Takže jako, aby člověk mohl být opravdu dobrý profesionál a zároveň dobrý člověk, je tam ten balans, kdy potřebuješ vlastně být v dobré kondici sama se sebou, ale zároveň potřebuješ být dobrý profesionál, aby si mohla dělat tu službu pro ty ostatní, že jo, který se obsala. Že vlastně tyhle ty takzvaně jednoduché věci, které nejsou vždy jednoduché, ale jsou jakoby simple, jo, že jsou takový, já bych řekla, zenové. A jsou strašně důležité. Já si pamatuju, že jsem procházela podobným procesem, kdy jsem se vlastně musela naučit, jak se regulovat, jak se zakotvit, jak se soustředit, jak si najít tu jasnost. I když jsem unavená, ten den bývá dlouhý, intenzivní. Na konci dne už ti tolik nezbývá, že jo, energie. Nejde se vždycky udržet jakoby v té peak condition. Jak nakládáš s tímhletím? Protože to je docela zásadní věc, ty úrovně energie, to znamená kapacity. Protože jo, máš tam něco intenzivního, teď jako s tím, jak nakládáš a teď ke konci dne už ti ta kapacita jde takhle dolů, ale ty pořád musíš být schopná reagovat, mít nějakou jasnost, mít nějaké zacílení. Tak jak nakládáš s tímhletím? To, kde vnímám jako největší zdroj energie, tak je právě v té tichosti a v samotě. A může to být klidně samota na půl hodinky, 20 minut. A to mě vlastně jako refreshne a i to, že si sama se sebou poobědvám, nebo a sama se sebou si opovídám, nebo si zavřu oči, pustím si nějakou hudbu ve flow, tak vlastně vyhledat si ty chvilky krátké během dne, tak to mě hodně pomáhá, ne vlastně, jak jsem mluvila, čekat na ten ideální okamžik a ideální časování. Jasně. Ale vytvořit si to, kdy Ano. můžeš v tu danou chvíli, kde seš. A to je Tak. vlastně kreativní, protože ty jsi říkala, jakože na jednu stranu máš velice jako zodpovědnou práci, která bývá dost náročná a je vážná. Svým způsobem je tam hodně vážných momentů, ale na druhou stranu, jak jsi říkala na začátku, nebrat život a sama sebe, a u tebe je to vlastně nebrat život a smrt, protože ty pracuješ se životem a smrtí, život s odcházením taky. Nebrat to tak vážně a na jednu stranu si jim říkat, Daniela, jak se tohle nemůže brát? Když to budeme, musí tam být nějaká lehkost, že jo? Musí tam být nějaký, vpustit tam tvořivost a pustit tam takový ten
úsměv i v tom odcházení, můžeš najít úsměv v tom, že to není jako radostné, ale že je tam něco, za co jsme vděční. Jo, i ta vděčnost jakoby odlehčí, že když je to vážný, tak to začne být strašně těžký a strašně vyčerpávající. A vlastně, když tam člověk veme tu tvořivost, tu kreativitu v tom těžkém dni třeba, tak je to přesně tohle, jako jak si teď můžu odlehčit, co si můžu přinést, jak si můžu donést tu jogu, ten prostor té jogy bez toho ideálního, jako bez té ideální formy tady do toho momentu, ten vnitřní pocit. Takže to bych chtěla taky jako tady highlight, že to je velice, velice důležitá a krásná věc. Jako. To mě teďka nahráváš právě s tou mírou vážnosti nebo lehkosti, tak pomáhá mě i to vlastně uvědomit si v každém tom těžkém okamžiku, jaká míra tam je té lehkosti a jaká míra té vážnosti. A hledat v tom rovnováhu tady na těch obou pólech, tak jak jsem mluvila třeba o stupnici spokojenosti, tak může se to pojmenovat jako stupnice lehkosti a vážnosti. A vlastně si to takhle zvědomovat, kde se nacházím. A to, co mě pomáhá jako vyvážit tuhle náročnou a zejména jako emočně a psychicky náročnou práci, tak a hlavně na tu pozornost, kdy musím reagovat hnedka. A tak to mě pomáhá právě ten tanec, ta svoboda v tom výběru, jestli chci zrovna tančit, nebo jogovat, nebo se protahovat. A i v tom, že můžu tančit v kabaretu, že tam si vlastně můžu jako burleska vlastně vybrat, jak se chci cítit. Já jsem teďka tvořila taneční kurz burlesky a právě jsem ho propojila s ženstvím a s tancem, protože burleska jako taková, tak já ji vnímám, že může mít různé tváře, různé charaktery a může cítit různé pocity. A právě mě to hodně vedlo pojmenovat si ty různé pocity nebo emoce, ale nejenom to, že si můžu vybrat, nebo si každá žena může vybrat to, jestli se chce cítit svůdná nebo krásná, nebo zrovna, že zrovna si vybere, že se chce cítit proměnlivá nebo moudrá, vlastně cokoliv, je tam hodně velká svoboda v tom výběru, tak i to, že si dovolí odpočívat, že zná svoje hranice, že si uvědomuje to, jak je naladěná a vlastně propojit to se svým tělem, se svým prožitkem. To mě dává taky obrovský prostor k tomu, k té sebepéči. Hele, tak pojď k té burlesce, protože je to od minule nové teda, pro mě. To je pravda, Tak to jsem se to jsme, jo, dostala. to ještě tenkrát nebyli, když jsme si spolu povídali. Tak hele, jak přišla ta burleska? A vlastně o čem je burleska? Protože ne každá žena nebo ne každý posluchač o tom slyšel, anebo to možná zaslechl to slovo, ale neví přesně, co to je, o čem to je. A nebo má určitou specifickou představu, tak pojďme do toho. Burleska jako taková pro mě znamená a souvisí hodně s tématy právě ta sebeláska, sebepéče, sebepřijetí. A jak ke mně přišla, tak to bylo tak nějak jako nenápadně, se mě vkradla do života. Ale cítila jsem v ní právě tu obrovskou svobodu ve výběru, jak se můžu cítit, jak můžu vypadat. A burleska jako taková taky právě o tom, o přijetí svého těla. Burlesku, v podstatě, když se rozhodne ta žena, tak ji může dělat žena různých tvarů, různých křivek.
A vlastně pořád je to ta žena, která i třeba inspiruje ty ostatní ženy k tomu, že můžou být takový, jaký se rozhodnou být zrovna. Karolán, já mám A cheeky otázku. Může ano, burlesku dělat i men, nebo slyšela, může, jako muž, slyšela jako jsi? Jo, jsou existují. burlesáci. Jsou Ano, burlesáci, taky, vážně. taky, no. Takže pánové, Není problém. není problém. Co je taková ta hlavní věc s tou burleskou? Co vlastně, jakoby, o čem to je teda? Ta burleska. Já začnu tím, o čem to není. Je O to, čem to není, není, o ano, čem to začnu. není. Ano, o čem to není. Není to o lacinosti, není to o nějaké levnosti, ale burleska jako taková, tak když je na té stage, na tom pódiu a má vlastně svoji show nebo vystoupení, tak vlastně odkládá ty svoje propriety a může pracovat s péřovými vějíři, s rukavičkami, s jakýmikoliv rekvizitami. Ale co vlastně, tak když má to publikum před sebou, tak je taková nedotknutelná. Pořád se tam zachovává vlastně takovou tu gráci, takovou tu nedotknutelnost. Hranice. A hranice, ano, jsou tam jako výrazně, jako jo, jdou tam cítit výrazné hranice v tom, že vlastně má kontakt s tím publikem, svádí to publikum, nebo může být i vtipná, groteskní, ale vždycky tam je ta hranice mezi tou, nejde se za tu hranu nějaké lacinosti. Nebo Takže když mluvíme o těch hranicích, to znamená, že odkládat může, kdo dělá burlesku, tak odkládat může tolik, kolik chce, ale ne víc. přesně. Přesně tak. Takže vlastně ono je to symbolický, jak o tom ty mluvíš, protože jako s každým tím kouskem, který člověk jakoby odkládá v té burlesce, je jakoby, že odkládá možná i některé ty nánosy nebo role, které vlastně sebou každý den nosí nebo na sobě. I Ano. tak by se to dalo pojmout. Tam to Tak jak téma to... rolí je taky Taky. No vlastně silný. ty když máš tu performance, tak tam jakoby ukazuješ taky určitou roli, že jo, má to určité téma, určitý styl, jak jsi říkala. Ale jak to teda k tobě přišlo? Jak to k tobě nenápadně přišlo? No, já teď přemýšlím a lovím, kde to vlastně nenápadně přišlo, protože takový nějaký zlom nemůžu Jasně. najít. Aha. Bylo to tak nějak postupně, no, a vnímala jsem v tom, že vlastně můžu i ukázat těm ostatním ženám, že i to, že se necítí zrovna dobře, nebo nemají rády svoje křivky, nemají rády svoji hmotnost, tak ta burleska jim právě dává ten prostor k tomu, že to můžou dělat a ať už jim je, to je jedno kolik let, to je jedno, jestli jsou mladší, starší, tak tam si každá může najít to svoje. A vlastně to, co chci předávat ženám na tanečních lekcích a kurzech, tak je to, že ten kontrast toho, když jsem kdysi dělala kurz nebo akreditaci na lektorku taneční, tak nás vždycky učili, že tak až se za vámi zavřou dveře od tanečního sálu, tak tam přijďte právě jako ty naladěný a úžasný a ty energický. Perfektní. Jo, jako ta Ale jo, jako ano, ta yoga, ideální. jo. Jak, Ideální stav. ideální stav, jo. Ano. A tak mě to vlastně se mnou to nikdy tak nějak nerozenovalo. Vždycky jsem si říkala, no tak ale co když jako nemám ten den prostě. A nebo se necítím úplně fajn a může přijít něco z vnějšího světa, co mě může ustřihnout ty Rozhodit. křídla na Jo. chvilku.
Tak to se mnou jako nikdy neladilo, ale teďka právě až po těch 10 letech jsem si říkala, tak a dělám to správně. A je to můj postoj, můj náhled a je to v pořádku. Takže to, co chci předávat tím ženám, tak je to, že právě aby se jim to, ten tanec, anebo ta yoga, aby to z toho tanečního sálu, z tanečního parketu nebo z jogové podložky, tak aby to i přenesli do svého běžného, obyčejného, každodenního života. A aby právě sami se sebou uměli pracovat tady v tomto. Takže aby to nebylo o tom, že tam přijdou na 60 minut lekce, úžasný, naladěný, nádherný, té sebelásce, ale můžou tam přijít jako klidně zklamaný, smutný, ale vlastně alespoň trošku o pár stupňů nahoru jim to může právě zvýšit tu energii a tady s tím můžou pracovat v tom běžném životě. Ale hýbat se a tancovat se smutkem, naštváním, jo, a tak těmhle věcma je přece vlastně úžasný. Než to snažit se narvat někam do krabičky, dát na to víčko a ono to pak někde jako vybuchne. To se nedá schovávat. A někdy to prostě nechat. Mně se moc líbí na embodimentu, na pohybu, že vlastně to je to, co říkáš, když přijdeš tak, jak seš v tom daném momentu s tím, jak se cítíš a necháš tu energii nebo ten pocit ve svém těle, ať vlastně hýbe tvým tělem. A ti ukáže, jak tam, co je smutek, jak se pohybuje naštvanost. Chtěla jsem říct nasranost, tak jako pardon, ale někdy to není Klidně. ani naštvanost, někdy je to nasranost. Jo, jak se pohybuje smutek, že jo? Jak se pohybuje ztráta, jak se pohybuje radost. Nechat tomu ten volný průběh a být v tu chvíli jako opravdová sama se sebou a dovolit si, což je taky vlastně sebeláska, sebepéče, tohoto dovolit si procítit to, co cítím. Protože my jsme vlastně naučeni regulovat a odbíhat nebo vzdálit se co nejrychleji od emocí, obzvláště těch silných, pokud to teda nejsou pozitivní emoce, protože ty jsou dovolený, že jo? Tak. Hele, tak jak to vypadá, když k tobě někdo přijde? Tak ne, hele, tak Karola, já bych se chtěla přihlásit na ten kurz burlesky. Tak vlastně, aby si to jako dokázali představit, jak vypadá ta první lekce, jak to pak jako jde, co vlastně budou dělat, co ty s ním budeš dělat, jak to celý bude. Neboj. Úplně na začátku lekce, tak já tomu říkám taková vedená improvizace, kdy se dostáváme do svého těla na začátek a asi na jakoukoliv takovou energickou nebo svůdnou nebo takovou, to říct, ohnivou nebo jemnou hudbu, tak tančíme. A ty ženy vlastně se nalaďují na můj pohyb a zároveň i jako na sebe. Protože když tam přijde ta žena, která nemá zkušenost s tancem nebo s burleskou, tak tam to klíčové je, aby se uvolnila, aby pustila ty zábrany, aby se otevřela tomu tanci a svýmu tělu hlavně. A to bývá ten největší problém nebo největší blok dost často. Ano. Takže to je takový naladění na své tělo a pak se jako protáhneme, aby jsme zůstávali jako díl v těch pozicích a aby jsme si prošli každou oblast a část těla. Protože i to, že cítím to, že mám prostě dlaň, že mám paži, že mám svoje boky, tak jaký to vlastně je usadit se v té části těla, v té dané oblasti, jak se tam vlastně cítím. A když tam nic necítím, tak je to taky v pořádku. Ale vlastně projít si celé tělo
A potom jim dávám prostor a už potom, když si víc zvyknou a už ví, co očekávat, tak jim dávám prostor právě, že si vyměníme ty role. Že oni jdou místo mě dopředu a před těmi ostatními ženami právě vytváří ten svůj vlastní pohyb. A my jako ty ostatní ženy taky následujeme. Ale to taky samozřejmě vyžaduje velkou odvahu. A říkala jsem si, že to právě, že tam chci vytvářet ten bezpečný prostor. Takže je to fakt komorní, třeba do 6, do 7 žen maximálně. A když třeba ta žena začne tančit, začne se hýbat a krásně se pohybovat a potom najednou v polovině skladby, tak už nechce, tak je to v pořádku, tak může kdykoliv odejít z toho procesu. A my ji právě podpoříme, nebo já ji podpořím. Takže je to, vyžaduje to tu dávku odvahy, ale i toho, že si dovolím to opustit a že si tam dám to ne, že to odmítnu a to je naprosto v pořádku. A ty ženy se pak krásně jako otevírají, když to pozoruju a je to úžasný proces v tom právě. No a pak tvoříme nějakou choreografii, kde jsou právě přesné kroky a vždycky je vedu právě tím, že nechci, aby byly ta moje kopie, nechci, aby to byly ty stejné pohyby, ale aby si v tom každá našla to svoje, tu svoji esenci a Svůj to styl. svoje, ano, ten svůj styl, naladění. A potom se i já vlastně inspiruji, jak ta žena může ten pohyb udělat jinak, jak by mě to třeba nenapadlo. Takže a právě tam dávám i ten na začátku i to propojení s pocitem, co můžou cítit. Můžou si tam dát ten pocit, třeba jsme měli rekvizitu jako saténové rukavičky, já jsem tam dala téma. A já jsem tam dala právě téma, aby se cítila žena jako hravá a svůdná. Takže vlastně na základě toho jsme se vcitovali do tohoto pocitu a tam si to každá žena mohla pojmout úplně jinak. No. Ale baví mě to i pozorovat z toho důvodu, že na začátku třeba ty ženy si vezmou sportovní oblečení, třeba tenisky a pak postupně na konci kurzu, tak už mají podpadky a teďka Ty boky. samodržky a klidněji korzet a Jak se to tak jak se to mění. otevírá. Ano, Jasně, přesně, jasně. přesně. Už jsou jako víc odvážní v tom a nebojí se toho. A vezmu si na sebe červenou rtěnku, která úplně dodá jako zase jinou energii té ženě a jinak se cítí. Takže je to takový Já to vidím proces. jako to rozkvétání, jo, jako to Ano, ano. otevírání se rozkvétání. Hele, Karolan, a když to by přijde, a určitě se to stává, když to by přijde nějaká žena, tak jo. Já bych to ráda vyzkoušela, ale já nemám ráda svoje tělo. Já si nemyslím, že jsem jako svůdná, nebo že se můžu takhle nějak pohybovat. Když se dívám na všechny ty ostatní, tak je to úplně skvělý, ale jako já. Tak jako, co s tím? No, tak zaprvé je to o tom rozhodnutí, jestli se opravdu rozhodne, Či to samozřejmě, když zkusí? vyzkouší první lekci. A tam je dovoleno jako jenom pozorovat, třeba nemusí jít na 100%, je to v pořádku, když půjde třeba jenom na 30%, a jenom aby sama sebe. Vlastně vedu ji k tomu, aby jenom sama sebe pozorovala, jaký to tělo reaguje, kde má ty svoje hranice, kam už nepůjde, kam půjde. A takže je v tom ten výběr, no. Hlavně co tak do toho procesu netlačím a nemusí vlastně vytvářet nic nového, jenom se nechat vést nějakým jako mým provázením tanečním. A to pak vnímám, že se aspoň třeba na té stupnici posunou od jedničky tak na dvojku. A to je už dost.
pro A to mě. stačí. A to je v pořádku. A jak jsi vlastně říkala o té skupině, že v té malé skupině je to bezpečný prostor a zároveň, jak každý jakoby se otevírá a zrelaxovává do toho, tak i ta energie skupiny většinou pomáhá v tomhle tom, že... Ale mě, i kdybych měla jako zavřený oči a jela bych si v tom, že tak a takhle jsem naplánovala kurz a takhle to bude každou lekci a nebrala bych ohled vlastně na tu dynamiku skupiny, na tu organičnost té skupiny, jak se proměňuje, jak to ty ženy prožívají, tak vlastně tam ani nebude ta kvalita té celé taneční lekce a toho, co si můžou přenést do toho života nebo do svého těla. Takže jsem jako teďka vnímám, jak se to ve mně změnilo, že si i ráda doptávám, jako co ty ženy potřebují a nejenom, abych byla v té uzavřené bublině, ale vlastně ptát se, no. Ptát se Ty jsi mi a odpověděla na otázku, kterou jsem ještě ani nevyslovila. Jako ty, mně se líbí, jak ty mi chytáš ty otázky, které já jsem ani neřekla. Že já jsem říkala, jako, a, tak víme, co je, co si z toho odnesou a ty, co tam přijdou. A teď, jako, co si z toho odnášíš ty, jako ta lektorka. Protože samozřejmě je tam cesta toho, nechci říct úplně studenta, já teď si nevzpomenu, jak by se to řeklo český participant, jako toho, kdo tam přichází vlastně, aby se naučil něco nového nebo aby si něco nového vyzkoušel. A pak je tam vlastně ty jako ten učitel nebo ten, kdo drží ten prostor a kdo to vede, kdo tomu dává ten, jo, ten pohyb a předává. Tak vlastně, tak já budu říkat učitel nebo co, lektor, lektorka, instruktorka, jako co ti tam víc sedí? Průvodkyně. Průvodkyně. Hodně. Tak Tak jako ty jako průvodkyně, co ti to vlastně jako předalo nového, třeba nějaké věci, které jsi i neočekávala, jak to mění tebe? Protože sami, každý z nás je student a zároveň každý z nás je průvodce. Takže jak je to pro tebe jako pro průvodce? Myslíš na těchto tanečních lekcích nebo vůbec v té roli průvodkyně? Jo. Na těle taneční i celkově jako průvodkyně, co ti přichází, když se o tom bavíme. Právě jak jsem spíš improvizační typ, i právě v tanci, i v životě, tak právě dlouho jsem bojovala s tím, že co když ty ženy jako nebudou se chtít otevřít improvizaci, nebo budou se ostýchat, budou tam mít právě ty limity, co je může omezovat, tak jsem s tím nějak tak jako bojovala, že to jako nepůjde, nebo že to ty ženy nebo ty tanečnice nepřijmou. Ale tady mě to právě ukazuje to, když jsem dala ten prostor k tomu, že si můžou vybrat, kým chtějí být, ale samozřejmě tak jako lehce je provádět, ne aby to bylo úplně bezhraniční. Tak tam právě bylo to přijmutí, no. Tam, co je u mě klíčový, jak už u tance nebo u jógy, tak právě ten vnitřní pocit, no, pocit ze sebe sama. To, jak jdu skrze pocit právě až potom do toho tance nebo do té jógy. Takže, anebo to může být klidně opačný proces. Takže to je takový zajímavý pozorovat, co pozoruju si u sebe, jak se to vlastně proměnilo. Ale právě jsem měla i spoustu zpětných vazeb od žen, že vlastně, co jim třeba nevyhovovalo na různých jako lekcích, co chodili, tak měli tam třeba u 80% lektorek nebo trenérek, tak vlastně měli pocit, že nebo odcházeli z té taneční lekce v pocitu, že to nezvládli, že to bylo na ně jako těžký a vlastně nemají ten dobrý pocit ze sebe sama. Že vlastně
se ta lektorka stavila na nějaký jako piedestal, že a teďka vlastně vám tady ukážu, co, jak to máte dělat, jinak prostě to nezvládáte. A vlastně já si myslím, že většině lidí je to úplně jedno, jestli má tituly a poháry, ale vlastně jak se cítí s tou lektorkou na té lekci. I vlastně vždycky i to vnímám já, když jdu na lekce jogy, tak jakou lektorku jogy si vyberu, za jakou energií jdu. Takže tam se mě to taky hodně ukázalo, že vlastně ty zpětní vazby pak byly takové, že tam právě mají cítí, že oni jsou člověk a já jsem taky člověk. A Jasně, že není tam tam není ta nějaká hierarchie, taková. někdo je Ano, víc, někdo je méně, jsme tady společně. přesně. A jak jsem vlastně říkala, to bych taky chtěla ještě jednou jako highlight, že jaké máš ty nastavení jako průvodce nebo lektorka nebo instruktor, učitel, to vlastně jedno v jakékoliv oblasti, tak to se potom odrazí v tom prostoru, který tam držíš, to pole, které držíš a do kterého vstupují ty ostatní lidi, kteří k tobě jdou. Takže to hodně ovlivňuje, jaké má člověk nastavení sám a čemu věří, čemu se otevírá nebo neotevírá. Já se mi líbilo, jak jsi říkala, protože jako já s tím taky rezonuju vždycky. To byly vždycky jakoby největší posuny a největší jako takový a momenty, kdy já jsem si uvědomila, hele, já jsem si myslela, že to bude takhle, nebo že to nemůže být takhle a když jsem jako následovala ten instinkt a dovolila jsem si to, tak jsem zjistila, že to jde, jako že jsem nedělala výběr za ty lidi. Jako, jak se budou cítit, a co když se jim to nebude líbit, a co když tohle, co když tamhle to. A vlastně jako by takový to, OK, věřím tomu vnitřnímu pocitu nebo tomu instinktu, který mě vede, a oni opravdu potom přijdou, ty lidi, kteří potřebují tady to, a funguje to. Jo, jako, taková ta hlava by pořád ještě chtěla omezovat a vymezovat. Zase jsme zpátky u té představy toho ideálního, co když to takhle nebude fungovat, co když to musí být jinak. A vlastně ten pocit je ten základní, ten instinkt, jakoby, a ta hlava ho potom doplní tím úžasným, jako dobře. Tak jako ten instinkt mě vede, tohleto je správný, celá moje bytost a celé moje tělo cítí, že to je tak správně, tak ahoj hlavo, tak jak to teď dáme do toho reálního, materialistického toho, aby jsme do toho fyzického světa. A tak tímhle tím způsobem to funguje úplně nejlíp. Jako, takový to, jo, dobře, tak jo, tak to vyzkoušíme, když ta hlava si to neumí představit, jestli to bude fungovat nebo jak to bude fungovat. Ale jako, tak pojď hlavo, ty mi teď pomůžeš ten instinkt dát do té, jako do toho, do té reality fyzické a uvidíme, co se stane. Co z toho všecko vzejde spolu tvořit? Já právě, když cítím takový určitý odpor právě skrze myšlenky, že to nepůjde, nebo co si budou myslet ti druzí, tak tam se vždycky připomínám právě to, že a co když i přesto bych se tomu otevřela, i přesto, že mě tam ty druzí nebudou mít rádi, nebo mě odmítnou, tak i přesto se tomu jako otvírám. A měla jsem i takový zajímavý prožitek v sobě. A když to teďka vezmu jako ten celek, jako ten celý organismus, právě to, že tam mám zahrnutý tanec, jogu, zdravotnictví, neonatologii. A tak když to vezmu jako ten celý balíček, tak když takhle jedu neustále a vlastně hledám si ty krátké chvilky té sebepéče a toho bytí sama se sebou, tak jsem si uvědomila, že když bych se zastavila tady v těch aktivitách, tak vlastně já jako vnitřně umřu, protože je tam to zastavení, je tam ten nepohyb. Je tam ta strnulost. A to je něco, co mě jako provází, jak jsem se zmiňovala o té mé
primární reakce nervového systému, právě ta ztuhlost, ustrnutí, tak to jsem si říkala, že takový kontrast, který mě to jako vyvažuje. Ale přestěla jsem se u toho, že je to v pořádku se vlastně zastavit, je to v pořádku být strnulá a v nějaké fázi. To je to klíčové slovo v nějaké fázi, jo, protože Ano. to je proces. Ne, jo. To se mi líbí, to je důležité podotknout, protože jo, občas se potřebuje zastavit, občas se stane strnulost, jako v tom není nic špatného. Otázku a v určité fázi to tak prostě je, protože v určitých momentech toho procesu to tak je. Ale otázkou je to, jestli to jako zůstává, jestli se v tom zachytíme, jestli v tom zůstáváme nějak dlouho. A potom začíná ten proces té stagnace a toho jakoby vnitřního a někdy i toho vnějšího umírání. No. To je pravda. No, za tohle děkuju, že jsi to jako takhle dala do slov, protože to je pravda. Ono, nic není špatně, nic není dobře, ale záleží v jaké míře. Jestli je to v míře udržení života a jakoby prosperujícího života, anebo jestli ne, jestli se tam zasekneme a zůstaneme tam a najednou začínáme jakoby vnitřně umírat, anebo pak začnou i fyzické nemoci a takové to jakoby umírání na té fyzické úrovni, takže to je důležitá věc. Ale Caroline, a utekla nám ta hodina docela rychle. Je ještě něco, co ti tam bliká, co ti tam říká, co na tebe volá, že jsme ještě nepokryli, že by si chtěla říct v tomto daném momentu živém teď a tady? Já si myslím, že jsem potřebovala říct, co jsem chtěla, ale teďka mi přichází, že když se vrátím k té podstatě toho hlasu nebo jako toho zvuku, tak to, co mi pomáhá vyjádřit ty emoce, tak je právě to, jak jsem zmiňovala i u těch konstelačních náhledů a z pozice rolí, tak to, že si to řeknu nahlas, že si to řeknu důrazně a tím hrdlem vydám ten zvuk toho, co chci, tak na to moje tělo reaguje. A to může být taky takový úžasný způsob té katarze nebo toho očištění, že vydám ten zvuk hlasem a jak se říká, tak ty očišťující procesy nebo ty očišťující stimuly, tak jsou právě ten dech, pohyb a zvuk, který nám dávají to, že to můžeme dát z toho těla ven a můžeme se očistit a zase najít tu novou úroveň toho bytí a zase se trošku podívat z jiného úhledu, z jiného pohledu na ty naše věci a co se děje v tom našem životě a jak je to propletený. Nádhera. Takže. Krásně, krásně shrnutý. Krásně shrnutý. Takže vlastně dovolme si tu jednoduchost v životě a dovolme si přinést do toho svého života tyhle ty úžasné techniky a přístupy a tvořivě nacházet, jak je vlastně vnášet do svého každodenního života, do jakýchkoliv situací, aby nám ten život je vlastně obohatili a zlepšili a aby jsme tím více rozkvetali a přinášeli větší radost a větší zažívání, plnější zažívání toho života. Zpátky do Ano. těla. Ano. Protože pracuje pro nás a i život pracuje pro nás. Tak to je krásné. Tak jo, já ti moc děkuji za krásné povídání a Já budu se děkuji. těšit zase na shledanou někdy a na viděnou. Děkuji, děkuji.